Ne, Honza Jehlík zařadil nakonec, jestli si vzpomínáte, když byla televize Nova, když začínala, tak vždycky na konci zpráv byly nějaký kozičky nebo srnečkové. Takový jakoby nezávazný, veselý konec, aby to nevypadalo tak depresivně. Jo. A já jsem si dělal poznámky, pak z ní vznikla taková báseň. Moje žena Šárka si včera přečetla první 3 nebo 4 řádky, říkala, to je depresivní, nebudu to číst. Tak jsem si řekl, dobře, tak já to tady číst nebudu, aby to nebylo špatně. Pak přišla v poledne zpráva, že zase vystrčila rušky cenzura. A mluvil Petr Hlaváček a Ondřej Boháč a promítali obrázky. A mě fascinovalo, jak Petr Hlaváček u těch obrázků, u těch samých, který jsem zažil i já, mluvil vesele, optimisticky, jak se to všechno podařilo a jak je to skvělý. To je dobrý, to je v pořádku. Jo, takhle, aha. A já vás teď poprosím, abyste si znova jakoby promítli ty obrázky, co promítal Petr Hlaváček a Ondřej Boháč, a já vám přečtu, jak jsem to viděl já a co ve mně zůstalo. Jo? Plánování města skončilo. Plány nemají důvěru ani autoritu. Stejně jako architektura sama. Rozhodují ti, kteří městu nerozumí. Cílem se stala destrukce, žádná akce je dobrá akce. Vše přece může počkat, je nutné ještě udělat více studií. Město ale řídí kolektivní vědomí. Demagog brání rozvoji a chrání zastaralé, hrdinové se přivazují ke stromům, posera se bojí rozhodnout, aktivisti jediní konzistentně brání čemukoliv ze zásady. Destrukce je programem minorit, mlčící většina mlčí, jako vždy. A jednotlivec nemá žádnou šanci. Město možná řídí kolektivní nevědomí. Nejsou lidi, takže s tím nelze nic udělat, leda. No prostě se mohou z neradání vyměnit. Petr řekl, že se osvobodil, teda že ho osvobodili. Nic není jisté. Reference už není potřeba. Nikdo si nemůže být jist ničím. Nejistota je programem pro všechny. Každý je přece nahraditelný, všichni jsme si rovni. Vize není potřeba. Život jde dál, ze dne na den. Jen aktivisti se stále radikalizují a samozřejmě profesionalizují. Jsou přece nepostižitelní a je to tak dobrý biznis. Jinak by se toho ti, co nic neumějí, nechytli. Taky obsadili úřady, skvělá zašívárna a ten pocit moci. Kolektivní nevědomí staví město nějak, naše město. Až se zdánlivě nic nestaví, proti všemu se protestuje, všechno se prověřuje, město žije, tedy spíše živoří. A to může trvat dlouho. Vždy se najde nějaký resuscitační krok, se žije dál, přežívá. Koncepce hyne, vize mizí, město se rozpadá. Příroda zase zvítězí. Soudruzi, je to skvělé, neudělali jsme žádnou chybu. Neudělali jsme totiž nic. A já jsem celou tu dobu přemýšlel o tom, co se to vlastně stalo, že už není možné plánovat město, není možné postavit dům, není možné v podstatě už možná ani udělat park. Protože mimochodem na park je nutný stavební povolení. A dostali jsme se do krize a tu krizi například ministerští úředníci chtějí řešit s glejšaltováním totálně legendy územního plánu. Města musí soutěžit, musí se snažit nacpat do nějakých předpisů, který jim víceméně nevyhovují. Architekti moc nevědí, kudy kam. Michalova cesta směrem k nezákonným způsobům práce nebo mimozákonným, že se nemusí dodržovat ten zákon, jo, je toho východiskem. Ano, dostanu-li takovou zakázku a nemusím-li se starat, že jsem splnil ten zákon, je skvělá zakázka. Musím-li ho ale dodržet, dostávám se do úzkých. Je to strašně těžký, nejde to projednat, ale někdy se to podaří. Okamžitě nastoupí nadřízení orgány a zruší to. Soud to soudí, taky moc neví jak, ale pořád je to dokola. Tomáš Hudeček na posledním zastupitelstvu vypočítal, kolik Praze chybí bytů a že ani kdyby se opravdu podařilo stavět, už se ten deficit téměř nedá zachránit. Tak pojďme se podívat, jak bychom to mohli udělat jinak.
2018, to je takový, je tam ta osmička, to máme rádi, že jo? Kdybychom od 1. ledna 2018 vyřadili z provozu stavební zákon, musí to být bez přípravy. Protože kdyby to bylo s přípravou a diskutovali bychom o tom, tak jednak bychom se nedohodli, protože to by nastoupil ten vid nedokonavý. A hlavně všichni by se na to připravili. To nejde. Důležitý je udělat to hned. A protože se to ministerstvo snaží to zglajšaltovat, tak já bych jim nabídl ještě jeden recept. Udělejme jeden univerzální územní plán pro česká města, a ten prostě použijeme všude. Nikdo nesmí nic přidat do těch paragrafů a nikdo nesmí nic ubrat. Preambule, ten plán, teď jsme dostali od pořizovatele dopis, že územní plán je přece statický dokument, nemůže obsahovat parametrické regulace, musí být furt stejný. Já si myslím, že by měl umožňovat pohyb. Může být statický, ano, je to v podstatě kus papíru, ale měl by umožňovat pohyb. A protože architektura dává možnosti, ale tak moc ne jistoty, všichni víme, jak to je, město je živý organismus a my bychom měli si to město chránit, protože to, je to to nejvzácnější, co vlastně ta kultura na světě má, tak jsem sestavil 5 paragrafů, které by mohly fungovat. Paragraf A. Ne každý je nadán možností stavět. Těch, kteří mohou stavět, je strašně málo. A oni by to měli udělat, protože to je to, co říkal pan bývalý primátor, že i kdybychom hodně stavěli, ten deficit nejsme schopni dohnat. Já k tomu trošku dodávám, že ti, co nejsou nadáni možností stavět, by neměli mít právo v tom bránit. Jednoduchý předpis, prostě venku se nestaví. Paragraf B je poměrně jednoduchý. Je o struktuře města. A bylo to tady dneska několikrát řečeno, i když jsem s Ireninou přednáškou neúplně souhlasil, tak si myslím, že co se týče parteru, co se týče prostupnosti a podobně, tak to samozřejmě platí vždycky. Jsou to jednoduchý pokyny. Paragraf C se týká v podstatě potenciálu, hustoty, výšky třetího rozměru města. Myslím si, že bychom se měli naučit zase být trošku ekonomičtí. Konec konců to byla zase přednáška Pavla Hniličky. A já k tomu dodávám, že město prostě by mělo postupně růst. Protože rostlo vždycky, jo? Teďko připravujeme knihu o vedutách Prahy a výška města se proměňuje mnohokrát razantněji a častěji a rychleji než jeho půdorysná stopa. Blížíme se ke konci, už bude víkend. Infrastruktura, nikdo o ní nepochybuje a myslím si, že zejména teď si nikdo nedovede představit, že by nebyl připojen. Kdo ví, co děláte pod tou lavicí. Tady také není o čem hovořit a to, že vlastně to malé město má chytřejší infrastrukturu s menšími náklady, bylo řečeno. No a poslední paragraf je poměrně zásadní. My pořád o něčem mluvíme a pořád máme ten nedokonavý vid a furt něco připravujeme, chystáme a dáváme dohromady. Místo, abychom hovořili o tom, že máme být opravdu vyvážený na všechny strany a že jednostranná věc není možná. No a něco na závěr, to je o těch lavičkách a židličkách a kytičkách. To, že dáme do lavičky zásuvku, ještě neznamená, že budeme mít chytré město. Děkuji vám za pozornost.